než zacvičíte tým lidí, než se organizačně pořeší zakázky tak, aby byly v nějakých pravidlech, tak to nám spotřebovalo poměrně hodně času. I ne. Nemocní můžou u nás dělat, pan vedoucí si s nima poradí. Tak se jim snažím vždycky vysvětlit, jakože ty lidi nějaký handicap mají a že prostě ta práce bude trvat díl, než to uděláme. Nabízíme vlastně úklidové a zahradnické práce v Plzni a okolí. Fungujeme třetí rok. Zatím máme pravidelné stabilní zakázky, které jsme dokázali za ty tři roky udržet. Já hrozně rád jezdím na tobogánu a zatím jsem udělal rekord 126 sjížděk za 2 hodiny. Jinak se musím pochválit, že jsem se pustil a vytvářím tuto moc překrásnou kroniku. Pepa začal psát kroniku, v tom pokračuje. Kronika barvitě popisuje život naší firmy. Naším cílem bylo opravdu nabídnout pracovní místa pro lidi s nějakým znevýhodněním. Na začátku většina našich zaměstnanců byli lidé, kteří prošli nějakou terapeutickou službou v Ledovci. Snažíme se jim nabídnout úvazky v rozsahu tak, aby jim to vyhovovalo. Nejčastěji jsou to 4-hodinové úvazky. Je musíte učit, jo. A oni pletí třeba pojmou tak, že to jenom vytrhají, jo. Ale musíte je naučit to, že vlastně tu rostlinu, ten plevel musí vytrhnout i s kořenama. A takže trvá to díl, než ty kluci se naučí některé věci. Jo. Teď se přesuneme do Borského parku všichni. Jo. Tam jsme provedli úklid. Jsme využili možnosti zákona o zadávání veřejných zakázek s tím, že ta zakázka byla určena pro firmy, které zaměstnávají lidi s postižením v poměru více než 50% svých zaměstnanců. Spolupracujeme s firmou už téměř 10 let a jsme v podstatě spokojení. Objevím injekční stříkačku, vemu si jednorázový rukavice, který máte každý. Najdu si PET lahev, odšroubuju, vyleju ten obsah té PETky, připravím si ji peanem, který máte všichni, zvednu tu injekční stříkačku, dám to do té PET lahve, jo. PET lahev zašroubuju, zašlápnují, jo? Jsme se víc zaměřili na ty komunikační dovednosti a na vystupování firmy na veřejnosti. Tak nejvíce jednalo asi o hlasitý projevy na zakázkách. Museli jsme si vždycky jasně říct, kde se můžeme na té zahradě pohybovat. Což jsou pro spoustu lidí úplně běžné věci, ale u nás se musí dobře popsat. Většina kluků, co k nám přišla, byla buď na úřadu práce, nebo byla nezaměstnaná. Myslím si, že i ta práce jim přispívá k lepšímu zdravotnímu stavu. Je to pro ně prostě takové vyplnění toho jejich života. No. Ty plány byly možná příliš velké, že ta reálná situace je daleko náročnější. Vůbec jsem si na začátku nedovedla představit, kolik věcí je s tou firmou svázáno, kolik je s tím spojeno každodenních starostí. A mě to prospívají. Doma bych se akorát nudil a tady jsem mezi dobrou partou, na čerstvém vzduchu, přijdu na jiné myšlenky. Tak. Když vidíte prostě ty výsledky, že ty kluci opravdu rádi chodí do práce, je to pro ně důležitý, mají to zaměstnání, mají tu firmu, tak si myslím, že pro nás všechny, kdo ve firmě pracujeme, nebudu tvrdit, že nejsme vyčerpaní, ale tohle je asi největším jakoby motorem pro nás. Že ta práce má prostě smysl.